Pan doktor Josef Byňovec už nás tady poučil několika radami o tom, co máme dělat, když se nám náhodou stane taková ta nepříjemnost, že máme nějakou tu dopravní nehodu. Pojďme to tak trošičku shrnout, nebo pojďme se věnovat chybám, které lidi nejčastěji dělají, pokud se už tedy namane nějaká ta událost. Takže nejčastější chyby jsou ty, že pokud se domluví spolu a nezavolají policii, že si pouze vymění telefonní čísla nebo vizitky a tím to končí. Poté ten viník dopravní nehody samozřejmě může velmi snadno změnit svůj názor a odmítnout nahlásit způsobenou škodu své pojišťovně a poškozený má pak těžkou a složitou práci dokazovat u soudu, že on tu nehodu nezavinil, že to byl naopak ten druhý a prokazovat pak výši škody. Pořizovat nějaký fotografický materiál, vyfotit si to na mobil, to auto hned po té srážce nebo po té kolizi? To určitě bych každému doporučil, protože pokud tuto dokumentaci neprovádí policie, tak je to velmi vhodné. Mm-hmm. Je to také z toho důvodu, že může pak dojít třeba k nějakému pojistnému podvodu, kdy druhý účastník ve snaze získat od pojišťovny vyšší plnění přidá ještě nějaké další poškození, které nevzniklo z této dopravní nehody, nebo si poškozí víc své vozidlo a poté pojišťovna odmítne plnit z toho důvodu, že ta nehoda se stala jinde a jinak, že jde o fingovanou dopravní nehodu, čili o pojistný podvod. Mm-hmm. Máme, pane doktore, fotit jenom detaily, anebo máme fotit nějakou celkovou situaci? Postavení aut na té silnici například, aby bylo jasné, jak se to mohlo přihodit? Takže já bych doporučil vyfotografovat celou tu situaci, to znamená z větší dálky, pak z menší dálky, z obou stran silnice, případně ze všech stran křižovatky a poté nafotit ještě detaily, to znamená ta poškození jednotlivých vozidel. Co svědci? Pokud nějací svědci jsou přítomní, je vhodné samozřejmě si od nich vzít nějaké spojení, nějaké údaje, aby v případě potom nějakých problémů mohlo dojít prokázání, jak tedy toho, jak se ta škoda stala, tak i výši škody právě svědeckou výpovědí. Sám jste už zmiňoval i ty pojistné podvody. Děje se to? Děje se to velmi často. Já se s tím setkávám, jak tedy, když zastupuji poškozené z dopravních nehod, nebo když obhajuji viníky dopravních nehod, případně když obhajuji právě pachatele tohoto trestného činu pojistného podvodu, respektive údajného pachatele trestného činu pojistného podvodu. Jaké jsou tam trestní sazby, abychom odradili? Trestní sazby to vám z hlavy neřeknu, ale jsou to léta samozřejmě, ale ty pojistné podvody jsou takovým fenoménem. Pojišťovny tvrdí, že díky těmto pojistným podvodům musí vydávat větší peníze za placení pojistného plnění. Ovšem je to trochu jinak. Pojišťovna, jakmile zjistí, že se jí pojištění nevyplácí, tak okamžitě navýší sazby pojistného, případně upraví pojistné podmínky tak, že tam vpraví více výluk, aby se to nestahovalo úplně na všechny pojistné události, ale jenom na některé. Takže nakonec to v podstatě platíme my, kteří hradíme povinné ručení nebo havarijní pojištění. Takže zhrňme to. My máme volat policisty k dopravní nehodě, pokud se nejsme schopni dohodnout s tím druhým člověkem, pokud došlo k úrazu, pokud škoda přesáhla 100 000. Na jednotlivých vozidlech. Dobře. Anebo ještě jeden případ tam je, pokud došlo k poškození věci nějaké třetí osoby, která tam není. A hlavně je potom důležité, to jste říkal, já bych to možná zopakoval ještě, pokud máme takový ten protokol o té nehodě, uznání viny, tak to uznání viny tam musí být výslovně napsáno třeba někde v poznámkách, nebo? Je to pro naši jistotu, proto já považuji tenhle ten formulář za nedokonalý a doporučuji všem, aby na ten formulář nechali třeba ve spodu připsat toho viníka větičku uznávám zavinění dopravní nehody a aby se zde podepsal. A ještě si zkontrolovat jeho podpis, aby nám ho nesfalšoval, jak jste říkal, že tam někdo udělal nějaký kliky hák. Ano, stal se mi už i případ, že takovýto viník se nepodepsal svým jménem, tak jak se obvykle podepisuje, ale napsal tam buď nějaký kliky hák, nebo napsal ne, není to pravda, nebo něcokoliv jiné. Tak v tom případě volat policisty. V takovým případě samozřejmě volat policii. To bychom si možná měli, to mě tak napadlo, na ten telefon vyfotit nejenom tu dopravní nehodu, celou tu scénu, ale i toho pachatele, jak podepisuje tu vinu možná. Pánečku, to už je schizofrenie, ne? Potom. Pokud ty podpisy souhlasí třeba s tím podpisem na občanském průkazu, tak je malá pravděpodobnost, že by se neprokázalo, že to je podpis tohoto účastníka dopravní nehody.
Dobře, tak já jsem ponoukala naše milé diváky, aby pokud mají dotaz, aby psali vám, pane doktore, tak já si vás s dovolením převedu tady k vašemu poradnímu stolku, neboť vy teď odcházíte do poradny a vy prosím, najděte si živě na jedničce.cz a tam je čet s osobností a tam právě do naší poradny odvádíme já teď pana doktora.